Ahoj všichni, vítejte na našem kanálu Život s Teslou, kde se bavíme o nejnovějších trendech a výhodách v oblasti elektrických aut. Dneska mám pro vás opravdovou lahůdku. Dneska se totiž dozvíte, jak můžete získat nabíjení na superchargerech zdarma na celý rok 2025, pokud si do konce roku 2024 pořídíte Teslu Model Y. A navíc se s vámi podělím o trik, jak při nákupu Tesly ušetřit ještě více pomocí referál programu. Jelikož máme dneska v Brně zimu, tak ještě předtím, než půjdeme do auta, tak si auto budeme vyhřát. Přejdeme do aplikace Tesla, klikneme na klimatizace a zapneme vyhřívání. Můžeme vidět, že v garáži máme 9 stupňů a v autě je stupňů 11. Tak, teďka už se to všechno zaplo, začíná se to ohřívat a my, než dojdeme do auta, tak auto bude vyhřáté. Společnost Tesla nedávno oznámila, že každý, kdo si pořídí Model Y do 31. prosince 2024, získá po celý rok 2025 nabíjení na superchargerech zdarma. To je perfektní příležitost, protože superchargery Tesly jsou rozmístěny po celé Evropě a umožňují rychlé a pohodlné nabíjení. Můžete tak vyrazit na výlet zadarmo po celý rok. Nabíjení na superchargerech je nejen rychlé, ale i cenově dostupné. Pokud si spočítáme náklady na nabíjení během celého roku, může to být značná úspora. Roční náklady na nabíjení by mohly jinak dosáhnout i několika tisíc korun, v závislosti na tom, jak často jezdíte. No, jenomže takhle, když si to pořídíte do konce prosince, tak budete jezdit celý rok zdarma a ušetříte ještě víc. Pokud jste uvažovali o přechodu na elektromobil, tak tato akce může být tou správnou pobídkou. My jsme teďka přijeli ke Kauflandu v Bohunicím a tady mají nabíječky ČES. Takže se tam pěkně zacouváme na parkovací místo mezi ty bílé čáry a pěkně až dozadu na ty žluté dorazy. Tak a jsme tu. Auto hodíme do parku. Otevřeme si přední kufr a jdeme si pro nabíjecí kabel. Tak, vezmeme si kabel typ 2. A jdeme ho zapojit do nabíjecí stanice. Tak, jeden konec zapojíme sem. Teďka spustíme nabíjení v aplikaci, vybereme číslo stojanu, ze kterého budeme nabíjet a vybereme Menekes, protože to je kabel, kterým teďka chceme nabíjet. Swipeneme, zapneme nabíjení, musíme chvilku počkat, než se aktivuje a jakmile se to aktivuje, tak můžeme vložit kabel do auta. Tamhle bliká taková modrá dioda a jakmile je zelená, tak to znamená, že auto už nabíjí. Tak, teďka to zezelenalo a my nabíjíme. Po nakoupení rohlíku zase stačí swipenout na druhou stranu, nabíjení se vypne, odblokuje se kabel, který pak jde vytáhnout. A je to. Teď můžeme vytáhnout kabel i z nabíjecí stanice a smotaný ho odneseme do franku. Tak, schováme, zavřeme. A je to. Během nákupu jsme nějaká procenta zase dobili a můžeme vyrazit na cestu a pokračovat dál. No a co je to ten referál program, u kterého můžete ušetřit další peníze při nákupu Tesly? Referál program od Tesly je vlastně skvělý způsob, jak ušetřit peníze a zároveň podpořit další nadšence do elektromobility. Když použijete můj referál kód při nákupu, získáte vy slevu na auto a já kredity, které mohou využít na různé služby spojené s Teslou, jako je třeba nabíjení nebo nákup různého oblečení z jejich e-shopu. Pokud byste chtěli využít náš referál program, tak odkaz naleznete dole pod videem. Jakmile je aktivován, automaticky se vám přiřadí sleva a vy můžete začít plánovat svou cestu s novou Teslou. Pro vás jako kupující to znamená okamžitou úsporu na ceně vozidla. Je to prostě výhoda při rozhodování o koupi. Já za každé doporučení získám kredity, které mohu využít například na bezplatné nabíjení. To mi umožní tvořit další obsah a testovat funkce Tesly pro vás, moje diváky.
Tesla čas od času spustí různé promo akce, ale nabíjení zdarma na celý rok je jednou z nejlepších nabídek, které se v poslední době objevily. Pokud už o koupi Tesly uvažujete, tak tato nabídka vám může pomoct konečně učinit to rozhodnutí. Navíc, když to spojíte s akcí referral programu, tak ušetříte ještě víc. Abychom využili potenciál nabíjení zdarma naplno, je dobré naplánovat své cesty. Tesla má intuitivní systém navigace, který vás nasměruje na nejbližší supercharger a ukáže, jak dlouho bude nabíjení trvat. Podívejte se na tuto mapu, kde vidíte, jak rychle roste síť superchargerů. To znamená, že se nemusíte bát, že byste se na cestách nemohli snadno nabít. Takže si to shrneme. Pokud si do konce roku 2024 pořídíte Teslu Model Y, získáte nabíjení na celý rok 2025 zdarma. A pokud použijete náš referál odkaz, dostanete navíc slevu na toto auto. Je to win-win situace pro nás oba. Dejte mi vědět v komentářích, jestli tuto nabídku plánujete využít, nebo jestli máte další otázky ohledně elektromobility a Tesly. Pokud se vám video líbilo, dejte like, odběr, zvoneček, sdílejte ho s přáteli, kteří přemýšlejí o koupi elektromobilu a nezapomeňte se přihlásit k odběru pro další novinky. Pokud jste dosledovali až sem, napište do komentářů slovo Tesla 2025 a já vám osobně poděkuji za vaši podporu.